je početíno průměrný trenér, dost ofenzivní nadpis videa, ale i s těmito názory jsem se v posledních dnech setkal, protože s Tottenhamem nevyhrál žádnou trofej. My si v dnešním videu ukážeme celou práci početína a jaký vliv měl vůbec na Tottenham po celou dobu působení. Zároveň si zhodnotíme, z byl vyhazov správný já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal Netradičně TV. Zároveň připomínám, že pokud si náš fotbalový merch objednáte tenhle týden, tak vám ho během příštího týdne dovezeme osobně až domů nebo do školy na Inter, zkrátka kamkoliv budete potřebovat po celé České republice. Stačí zadat adresu, kam to chcete dovíst a jakýkoliv místo v celé České republice ho dovezeme, plus na Slovensko vozíme do Bratislavy. Tam teda jenom do Bratislavy, ale pokud chcete, můžete si proto dojet do Bratislavy, setkat se s náma na jednom místě a tam vám to můžeme předat. Odkaz na merch máte v popisku videa, jo a mimochodem pokud chcete taky video o Mourinhovi v Tottenhamu, tak do komentářů napište jenom hashtag Mourinho a já bych v pondělí udělal video o Mourinhovi v Tottenhamu. Pro začátek si připomeneme, že před příchodem do Tottenhamu trénoval početíno Espanyol Barcelona a poté Southampton. K Tottenhamu se připojil v květnu 2014 a naplno tedy začal sezónu 2014-15. Je podstatné si říct, že Tottenham přebíral v polorozpadlém stavu se spoustou průměrných fotbalistů, kteří v týmu takového kalibru neměli co dělat. Zároveň neměl peníze na přestupy, takže musel hledat jiná řešení a musím říct, že našel více než dobrý. Kdo znal před příchodem početý na hráče jako Ali, Kane, Winx, Trippier nebo daje téměř nikdo. Ali hrál ve třetí lize a do Tottenhamu přišel za 6 milionů euro. Jo, prostě třetí anglická liga. Erika Daira zkoušeli ve Sportingu, kde se ale neprosadil a přišel do Tottenhamu pod početínem no a okamžitě se stal z jeho oblíbenec. Klub stál pouze 5 milionů euro. Za stejnou cenu přišel z Barnley také pravý back Trippier pouhých 5 mega. Jo, před sezónou sice odešel do Atletika Madrid, ale za pětinásobek jeho ceny, než za kterou přicházela. A to mimochodem během toho odehrál několik skvělých let. Stoper to by byl sice pro většinu fanoušků Premier League známý, protože odehrál skvělou sezónu na hostování v Southamptonu, ale přes toho Tottenham koupil pouze za 16 milionů euro jako nepotřebného hráče v Atletiku Madrid. Dnes je to jeden z nejlepších stoperů na světě a dalo by se říct jeden z nejžádanějších. A jak se dařilo Sonovi v první sezóně po příchodu do Premier League? Čtyři góly. Pouze čtyři góly v první sezóně Premier League pro Sona, ale Početino ho podržel a v následující sezóně jich střel hned 14 Premier League a 20 ve všech soutěžích. Dnes už patří k tahounům klubu a má několikanásobně větší hodnotu. Ta se pohybuje někde okolo, spíš bych řekl, přes 100 milionů euro. A případ Harryho Kejna mluví úplně za všechny. Před Početínem odehrál za Tottenham 27 zápasů, ve kterých střel 12 gólů první sezóně pod početínem odehrál 51 utkání, ve kterých střelil 31 branek. 31. Okamžitě se z něj stal útočník číslo 1 a hlavní muž početína. Celkem pod početínem odehrál 243 utkání a vstřelil 165 gólů. To je neskutečná bilance na to, že prakticky začínal kariéru, ale okamžitě začal pálit neuvěřitelným způsobem a prakticky hned se zařadil mezi nejlepší útočníky Premier League. Stále je mu pouze 26 let, takže nejlepší roky kariéry má před sebou a jsem zvědavý, co všechno se mu může podařit. Pokud zůstane v Premier League celou kariéru, tak by mohl být jednou nejlepší střelec z historie. A překonat i Šírera. Teď jsem vymenoval ty největší hvězdy, ale jen se podívejte, kolik velkých hráčů početíno doslova vytvořil, protože před jejich příchodem je nikdo neznal. Jediný son měl už dobrý jméno v Bundeslize, ale zase v žádném případě ne takový, jaký mu udělal početíno. Takový ale byl sice talentovaný fotbalista, ale hrál ve třetí anglické lize. Početin mu ale věřil a udělal z něj jednoho z nejlepších záložníků v Anglii a možná i celkově na světě. No a to těch hráčů jsem vyjmenoval jenom pár, samozřejmě jich bylo mnohem víc a pokud se podíváme, kolik utrácel, tak čísla jsou ještě více ohromující. Sezona 2014 15 nakoupil za hráče za 49 milionů a za 44 milionů prodal. 15-16, 71 milionů euro nakoupil, 88 milionů euro prodal. 16-17, 83 milionů nakoupil, 52 milionů prodal. 17, 18, 121 milionů nakoupil, 104 milionů prodal. V sezóně 18, 19 nenakoupil vůbec nikoho, utratil přesně nulu a hráče prodal za 5 milionů. No a před letošní sezónou 19, 20 nakoupil hráče za 114 milionů a prodal za 35. To znamená, že když vynecháme poslední sezónu, tak za 5 let jeho působení v klubu utratil 324 milionů euro ale naopak hráče prodal za 288 milionů euro což je ta správná vypovídající hodnota. Pokud se teda podíváme na jeho net spend v pěti letech působení Tottenhamu, tak zjistíme, že rozdíl mezi nákupy a prodeji byl pouho pouhých 36 milionů euro. To je naprosto směšná částka na to, jak vysoko se Tottenham umístěval v premiéry. 36 milionů je pro velký kluby absolutní minimum a dneska už to dáváte za hráče, který jsou naprosto průměrný. Poté je sice pravda, že v poslední sezóně se utratilo více, konkrétně 114 milionů euro a prodalo se pouze za 35 milionů, takže se ten spent o něco navýšil, respektive docela hodost, ale znovu můžeme vidět jasnou koncepci klubu. Pouze jediný hráč byl koupený do základní sestavy, to byl Dombele, aby posunul střed hřiště. Kromě něj už přišel pouze talentovaný sesenion, kterému je 19 a je velkým příslibem do budoucna, no a křídelník Jack Clark, který ještě rok navíc zůstal hostovat v Lícu, takže na, nakoupili sice tři hráče, nebo tři velice zajímavý hráče, ale z toho dva z nich jsou do budoucna, není jim ani 20. Jsou to zkrátka hráči do budoucna, který mají všechno ještě před sebou. No a potom přišel ještě na hostování Los Elso, za kterého se teda za to hostování zaplatilo tuž nějakých 12 mega, ale plus tam je výkupka na dalších 50. Ale neočekávám, že by se tahle výkupka měla aktivovat, vzhledem k tomu, jaký jsou zkrátka v kádru hráči, jakým stylem chce hrát Mourinho, k čemu se chci dostat až v příštím videu, tak si nemyslím, že Los nakonec zůstane. I když nevylučuju úplně tuhle variantu, ale myslím si, že na náhradníka je to zbytečně moc peněz. Pro začátek je potřeba si znovu připomenout, jak na tom byl Tottenham před příchodem početína. Čtvrté místo bylo před jeho příchodem stejným úspěchem, jako kdyby se teď vyhrál titul. Klub to samozřejmě chtěl, ale bylo to velice málo pravděpodobné a před příchodem Počatýna se jim to za 10 let povedlo pouze dvakrát, skončit teda na čtvrtém místě. Jo. A jak to vypadalo po příchodu argentinského kouče? V první sezóně skončil pátý, těsně před branami Ligy mistrů. Ale o rok později už byli třetí, poté druhý, následně znovu třetí a minulý rok skončili na čtvrtém místě, což ale bylo částečně zaviněno také Ligou mistrů, kde se dostali až do samotného finále. Dokážete si před příchodem Početína představit, že by se mohl Tottenham dostat do finále Ligy mistrů? To by bylo něco absolutně nepředstavitelného, nereálného a i ten největší fanoušek by vám řekl, že je to absolutní sci-fi. Početíno to ale dokázal a přestože ve finále nakonec podlehl Liverpoolu, tak se jednalo o obrovský úspěch a milník nejenom v jeho kariéře, ale i v historii celého klubu. V neposlední řadě se právě díky spoření početína a minimálním nákladům na přestupy dokázal postavit nový stadion. Velká věc a další obrovský krok v klubové historii, protože stadionem dlouhodobě přinese větší zisky a početíno tedy do klubu přinesl obrovský plusy a doslova s Tottenhamu za dobu jeho působení vytvořil opravdový velkoklub. Na druhou stranu je potřeba říct, že Nějaká trofej by nebyla od věci. Minimálně aspoň nějaký národní pohár určitě získat mohl, na druhou stranu by se mluvilo úplně jinak, pokud by ve finále porazil Liverpool, ale na poražené se historie neptá, takže pokud se podíváme na čistá fakta, žádnou trofej nezískal což je určitě jeho největší kankaňka během působení v Tottenhamu. A na druhou stranu, před začátkem absolutně nikdo, ale vůbec nikdo podobný úspěchy nečekal. Pokud byste před začátkem kariéry početí na Tottenhamu řekli, že to takhle dopadne, absolutně každý by byl nadšený. Absolutně do jednoho každý člověk. Ale na druhou stranu, minulý rok už ten tým byl zaběhlej a já si říkám, ta trofej, já už jsem mi sám očekával. Jo, takže si říkáme, že už dlouhou dobu spolu fungovali a měla tam asi přijít, takže z tohle pohledu chápu, že na početíně přišla i nějaká kritika, ale to, co s klubem vybudoval, bylo prostě neuvěřitelný. Letos na klub přišla samozřejmě největší krize za jeho dobu působení, která upřímně začala minimálně v Premier League už minulou sezónu, když v závěru velice často prohrávali a ztráceli až příliš zbytečně mnoho bodů, co se týče mého názoru, tak já osobně bych Početína nevyhazoval, protože je to trenér, kterého hodnotím extrémně vysoko a řadím ho mezi světovou špičku. Navíc s ohledem na to, co pro klub udělal, tak by byla velká pravděpodobnost, že by se výsledky znovu zlepšily a třeba by nějakou trofeji získalo zrovna letos. Jo, nikdy nevíte, ale to už se nikdy nedozvíme. Na druhou stranu, krize byla opravdu velká už z konce minulé sezony. Navíc byl volný Muníno, takže tenhle krok částečně i chápu protože pokud chtějí vyhrávat trofeje, tak těžko seženete někoho lepšího než je právě Mourinho. Pokud ukážete dostatečný zájem v komentářích, tak v Mourinho rozeberu v pondělním videu a tímhle videem jsem chtěl jenom trochu shrnout práci početína, protože co všechno pro Tottenham udělal, si myslím, že byly velké věci, zaslouží si to a zároveň i z mýho pohledu je to takový video, kterým jsem mu chtěl ukázat vděk za to, že co prostě všechno udělal pro Tottenham. Takže... Takže, asi tak a vy mi dejte vědět, jestli chcete toto video o kde kdybych to zase trošku ro rozebral víc, zase bych se trošku podělal na taktiku a myslím si, že i teďka v následujících týdnech a měsících se na tu taktiku budu soustředit o něco víc, protože bylo hodně žebříčků, bylo hodně takovýchhle videí, neříkám už, že žádný nebudou, ale chci se víc soustředit na ty taktické videa, protože i když jsem dělal tohle video, který nebylo konkrétně taktický, ale bylo to o práci početína, a nebo když jsem rozebíral v pondělí rozebráno, nebo v úterý rozebráno City Chelsea, tak to jsou věci, které mě asi naplňují ze všeho nejvíc a baví mě ty rozbory nejvíc, takže budu rád, když je i vy budete podporovat, protože samozřejmě je fajn, když se na to podívá víc lidí a ocení to. Vy mi dejte jenom do komentářů vidět váš názor na práci početína, jestli měl zůstat v klubu, jestli byl Zasloužený vyhazov, a kde byste ho případně chtěli vidět, napište mi to do komentářů. Nezapomeňte, že merch dovážíme příští týden osobně až domů, no a vy ho máte možnost do konce týdne objednat. Pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete. A zatím ahoj ahoj.